Jižňáku, zdravím tě z Horčičkovy, z mé oblíbené stanice. Nečekám tu na autobus, čekám tu na Godota, a to doslova, protože je to už měsíc, co jsem tuto nástěnku, tuto mediální desku očistil od sprayů a dalších nečistot a její obsah se ani po měsíci nezměnil, ačkoliv se tím zabývá mediální komise, celkem houževnatě, a zároveň radnice si za svůj etalon politický a společenský bere kulturu, a tohle je výsledek. Je tu stále červnový program, máme tu starý program z KC Zahrady, nicméně aby byl korektní, tak nějakému upgradeu kulturnímu přeci jen došlo. Zde se objevily tři hlavičky Hello Kitty. A zde z boku máme výlep na novou zubařskou ordinaci, pokud někdo máte potřebu se o svůj chrup trochu postarat. Nicméně tady se jedná o černý výlep a pochybuji tady, že kočičky z Asie mají také povolení na to, aby zde na mediální desce informující občany Prahy 11, co se na 11 děje, jestli mají povolení se trvávat. Nicméně pokud vám to zní jako kritika, tak je to tak. Zároveň se pokusím být konstruktivní. Já bych tady radnici, která není schopna mediální desku opatřit aktuálním a užitečným nějakým informačním vývěsem, tak bych ji požádal, slušně samozřejmě jak jinak, aby mi nějaký obsah do této mediální desky dala, aby mi dala k ní i klíče, a já se budu klidně tady o to starat, nemám s ním problém. Pokud o to nemáte zájem, tak si klíče nechte, já si nějak otevřu své pomocí. Třeba zapad zastupitele, to je úplně jedno, a ten výlep tam dám sám nějaký kulturní, inteligentní, zejména třeba, že tady poblíž máme ping-pong kosmická tady za rohem, a případně můžeme sem dát i o tom, že v KC Zahradě běží výstavy, koncerty a další program, který může zajímat občany Prahy 11. Rád si pro ně na radnici budu chodit a rád se o tu nástěnku zde budu starat. Nevím, co to říci víc, prostě chci pomáhat, tak pomáhám. A mám, jak vidíte, konstruktivní názory. Děkuji za pozornost, Jižňáku, zpěte sladce a sledujte dále mediální desku Horčičkova, jestli se na ní, potažmo i na těch dalších, něco zajímavého děje. Martin Farmačka, HP 11. Jižňáku, dobrou noc.